Takže zdravím, dámy a pánové, mé jméno je Max. A čaute, ja som Artur. A společně vás vítáme na Svarog Fight Night, Kde sa môžete tešiť na exkluzívne rozhovory priamo zo zákulisia, ale aj s fightermi. Os! Takže čaute, sme tu s Petrom Strížom, najznámejšie bango v Česku. Čo, ako sa dneska cítiš? Brutálně, kámo. Už to najíždí pomalu a těším se. Pocity dobré? Brutální. Ak sú tvoje predikcie celkovo na hlavnú kartu, čo si myslíš, ako to dneska dopadne? Jako můj zápas nebo... Aj tvoj, aj ostatných, kľudne. Tak já počítám s výhrou, doufám v to a udělám pro to všechno a doufám, že můj trenér Vítězslav Rajnoch taky vyhraje, Kaja mě vychází a všichni kluci od nás, takže jdeme si to užít a pak pořádně oslavit. Jasné, dúfam, že pozýváš. Potkali jsme tady dneska už Kubu Batvalského. Vy jste spolu měli 2 zápasy. Skončilo to 1 výhra pro tebe, 1 výhra pro Kubu. Co nějaká odveta? Může se někdy dočkat? To asi ne, jakože nemám s tomu nějaký problém, ale nevidím v tom smysl, my jsme kdysi spolu trénovali, jakože známe se a vlastně ten první zápas byl můj první zápas a potom jsme spolu začali trénovat a ten druhý byl na mistrovství Evropy, kdy jsme se do semifinále oba dva probojovali a jeden musel jít do finále, takže nevidím v tom nějaký smysl, že bychom si dali triologii. Ale tak není to škoda, oba dva jste teď tak vycházející hvězdy českého MMA, oba dva mladí talenti. Spíš v tom nevidím smysl, jako říkám, že nejsem proti, ale nemám nějakou tu potřebu, že bych to musel. Ale kdyby to přišlo na stůl, tak protože nejsem proti, ale že bych nějak potom toužil nebo něco takového, to se říct nedá. Je tam dost 66, které bych rád vystřelil z bod. A co Eltanka, máš dneska v plánu končit nebo na body? No to si píš, první kolo ho nechám machat a v druhém, třetí se do něho začnu rozjíždět a chtěl bych ho ukončit. Jednak ty problémy s váhou a všechno ostatní chová se prostě jak čurák a není to sportovec, víš co, dneska měl druhé převažení, už včera měl o 2 kg víc než to, ne, že měl mít vlastně dneska a jde si pak dobrý koupit chipsy a je jedno s druhým, jako divil jsem se, že to dneska zvládnul, ale tak jdem si užít zápas a ukážu mu, co znamená ten můj nevinný kukuč. A ty si říkal, že máš rád dobroty, co si dáš dneska po zápase? Hej, nevím, já to asi nechám na zítra, možná skočím do Mekáče, pak na afterku a uvidíme. Teď je v první řadě zápas, všechny ostatní věci nechávám na pak, v první řadě zápas. Tak jsme zvědaví, kam se pak vydáš na jídlo a jak dopadne zápas. No, to já taky, ale už aby to bylo. Dobré, budeme ti fandit a vidíme se. Děkuju. Díky, čau. Eltanko je tvoj. Tak dámy a pánové, a nyní jsme tady s Danielem Ligockým. Můžete si ho pamatovat třeba z našeho podcastu nebo z několika oktagonů. Jaké máš pocity z dnešního večera a přišel si tady někoho podpořit nebo si tady jenom tak se podívat? Takže prvé zdravím a přišel jsem dneska podpořit super akci. Nečekal jsem, že Svarog Fight Night půjde do haly Polárky. Bylo to vždycky v menším měřítku a teď se to zvětšilo, tak jsem byl zvědavý. A taky zápasy Olga Kajzerová a Dominik Tábor. Takže jsou to moji sparring partneři, takže se na to těším a přišel jsem je podpořit a Dominikovi jdu do rohu, takže jdeme na to společně. Okay. A co si myslíš o hlavní kartě? Kdo myslíš, že dneska vyhraje ty zápasy? Kdyby si měl tipy? O hlavní kartě, kdybych mi to dal přede mnou, tak ti řeknu přímo moje tipy, co a jak, ale těch zápasů tam mají hodně, díval jsem se od prelims, mají tam nevím, před kolem 20 zápasů asi dohromady, takže úplně se nepamatuju, ale co jsem zvědavý, tak na návrat Poborského po 7 letech Číňana, to jsem zvědavý a samozřejmě mladí borci, kteří tam jsou, je tam Petr Střiž, který občas chodí k nám do Gobuda trénovat a Dominik, takže to jsou takové hlavní 2 taháky, které já tam mám a jsem na to zvědavý a vlastně ještě Víťa Rajnoch. Vrátil se po několika letech zpátky do Česka a má teď zápas po kolika letech z Ruska, kdy přijel zpátky, takže má tvrdého borce a jsem na to zvědavý. Tak on už měl, myslím, předloni zápasy na bitvě o Friedland, co tak vím, ten vyhrál, nebo ne, ten vlastně prohrál s Gyňovským. A... Ale čisté MMA neměl.
Čisté MMA. Zbíňovský měli taky postoj, no. Takže čisté profesionální MMA, které zápasil předtím v Rusku, tak teď zápasí poprvé tady po delší době tady před náma, před českým publikem, takže jsem zvědavý na to. A jaké máš pocity tady z atmosféry? Tyjo, jsem popravdě přišel před 5 minutama, takže za kulisy super, ale tam jsem ještě nebyl. Takže potom bych řekl asi jako zpětnou vazbu ještě. Dobré, tak se když tak potom ještě vidíme. Jo, budu rád. Dobré, tak se měj a užij si akci. Vy taky, užívejte. Díky moc za rozhovor. Díky. Takže ahojte, sme tu s Miroslavom Šilhárom, slovenský reprezentant, konečne niekto. Čo, ako sa cítiš po zápase? Vieš čo, veľmi dobre, zápas prebiehal dobre, podarilo sa mi ho ukončiť v prvom kole a som rád za zápas. Určite sa uvidíme ešte zás a v Profi Rukavicách to bola premiéra, takže teším sa na ďalšie príležitosti. A ty akože takto bežne lámeš nosy, alebo jak si to predstavuješ? Vieš čo, teraz sa podarilo, takže dúfam, že aj na budúce. A cestu prednú sa snažíme pracovať, keďže som taký dlhý, takže tak, no. Máš niekoho vyhodnutého na budúceho, alebo ako to vidíš? Vieš čo, nemám, kto príde, ten príde a keď sa niekto nájde, tak sa nájde. Takže ja zoberiem všetko, čo sa dá. OK, takže bojte sa, alebo je to lámač nosov, takže pozor na to. Kokos, já si tě chci zeptat, co ti dávali doma jíst? Jsi úplně taky obrovský, taky bych chtěl být jednoho dne takhle velký. Vieš čo, mňa vychovala takto, že babka, takže poriadna domáca strava a to mi prinieslo takú výšku. Aká domáca strava? Vieš čo, poriadne veľa mesa, to určite, meso s mesom, to mám najradšej. Top 1 jídlo. Top 1 jedlo, by som si dal taký fajnový rezen. OK, som trošku sklamaný, že sú to brinzové halušky, ale nevadí, odpustíme to dneska. To som rád. Dobre, díky za rozhovor, drž sa. Díky, čauko. Tak dámy a pánové, a nyní se tady nacházíme s Kubou Bacvalským a jeho manažerem Nešanem. Čau, hodinky neřeš. Cože jste tady takhle zavítali dneska? Pokud vím, tak tady nemáš zápas dneska, ale přišel jsi tady někomu fandit nebo podpořit někoho? Jo, určitě. Já teď tady jsem jako coach a mám tady Marka Kvasňáka, který má boxerský zápas v Malých Rukavicích. Mladý prospekt. Je to můj mladý prospekt, kterého jsem vychoval, beru ho jako svého syna a uvidíme, jak se mu dneska zadaří. Okay, takže jasná jednička. Jak to myslíš jako jednička? Že jeden jakože jednička, jakože vyhraje. Jo, jasné. A nejlépe na jedničku jako jedna za... Káočko prvé kolo hneď, hej? Tak ne, to by mi vyhovovalo nejvíce. Jinak chci se ptát, slyšel jsem o tobě, že jsi byl druhý v anketě muž roku, je to pravda? Ano, je to pravda, tvrdě jsem tam vybojoval. A jak se ti to podařilo? Není jenom tvrdý, ale i krásný. Môžem to potvrdiť. Díky tomu oku, že? Nevím, asi dobré pozy a tak, víš? Jsme to s manažerem tady natrénovali všechno, víš, jak máme stát. Nejaké tipy pre mňa? Mal by som sa nejak inak postaviť? Na holky a podobně. No. Kámo, prostě zamrkej do kamery a zasmí se, víš co? Ale viděli jsme tady dneska i Peťu Střiže. Vy dva jste spolu měli 2 zápasy, jeden skončil výhrou pro ně, jeden skončil výhrou pro tebe. Co nějaká trilogie? Můžou se fanoušci na něco takového těšit? Nevím, jak to bude, tak klidně. Musí se probojovat k tomu sportovnímu výkonu. Tak ne. Tak dámy a pánové, tohle to byl Jakub Bacvalský Díky. a jeho manažer Nešan. Děkujem. Jsme tu s Mike Pánom, ahoj, jak se dneska cítíš? Zdar zabiják, cítím se velmi dobře. Jediný, bylo mi velmi líto toho pána, který zdravotně to nezvládl, musel odjít na nosítkách. Každopádně dneska mi tu zápasovali 2 kamarádi, oba 2 vyhráli, takže síla je potřeba. Byli jsme fandit, byli jsme podporovat, najedli jsme se, vyžral jsem se celý stůl, jsem prase tlustý. Aký 2, jak se můžeme pýtať? Ktorý to byli? Kvasňák, Kvasňák, kde je? Pojď sem. Tady je legenda. Legenda, pan Kvasňák. Pan Kvasňák, dobrý den, to je nejlepší zápasník na světě, málem vypnul i rozhodčího. Z našeho úhlu od našeho stolu to tak fakt jako vypadalo. Bylo to těsnotka, já jsem těž na to pozeral. Že byl kousek, ale já jsem viděl z druhého úhlu a ono to nebylo tak blízko. To bylo, tam z té strany to bylo vidět, že to je blízko, ale z té druhé ne. Zápalu boje se to tak nebere, no. Ale... Takže můj bratr Kvasňák, nezadaný, rozvedený, šťastně rozvedený a... Teď jenom velká organizace, volejte. Přesně tak, velká organizace, anebo velký trojky prsa, musí Kvasňák je nezadaný, hledá holku. To asi nedají moc do rozhovoru. To dají, musíte to tam dát povinně. Je to povinné. Co máte ještě dneska v plánu? Nic, já nepiju alkohol, já jsem autem. Asi půjdeme na hotel spolu. Půjdeme na hotel spolu, já zítra jedu do Třebíče. A druhý fighter, který si přišel podporit? Druhý fighter je Přemysl. Je tady někde, zavoláme ho. Počkej, zavolám mu, ať přijde. Hele, kde seš? Já tady dělám rozhovor a potřeboval bych tě tady. U baru?
Počkej. Bráško, přišel dotaz, koho jsem dneska podporoval. Já jsem říkal, že jsem podporoval 2 lidi a oba dva tady skončili jako šampioni. Tak jsme tě chtěli natočit, jak vypadáš. Protože jako jménem to, jak se ti líbil zápas? Perfektně, jako. No tak vy děláte rozhovor, vy se ptejte, kurva, to je můj kámoš, já mu mám rozhovor dotazy nebo co? Trošku si rád rozhovor. Můj rozhovor to je? Ne. Jak se tobě líbil zápas? Mně se líbil perfektně, šel jsem s legendou a prostě vyhrál jsem a jsem šťastný. Takže teď si legenda ty. Nejsem legenda. Děkujeme, sorry, že jsem tě takhle vystrčil, vole. Vlastně jak to absolvoval taky. Děkujeme, díky, bro. Tak. A jak hodnotíš takovou akci ve Frýdku Místku? Ale já mám rád všechny tady ty fighterské akce, já chodím všechny. Já jsem byl naposled teďka jeden oktagon vlastně. Předtím jsem byl na GFN v létě tady na Librosu. Na Librosu už se nikdy nepodívám, protože podporují dezinformátory Lubomíra Volného a spol. A co ještě? Kde jsem ještě byl? No já chodím furt, na oktagonech jsem byl asi 3krát za život. Na Svaroku si poprvé, nebo? Myslím si, že jo, ale mě už to splývá, kurva, já chodím každý měsíc někde po celé republice. Já mám pocit, že jsem tě potkal loni ve Friedlandu. Ano, však on tam prohrál Cema a já jsem se tam totál ožral. On ten jeho zápas byl předposlední, já jsem byl úplně ožralej a mlátil jsem tam do ringu, že jo. Já jsem tam do toho ringu málem vlézt, ty vole, no to byla ostuda. Jo, to jsem taky dojel vlastně, to je Takže od té doby nepiješ? Já piju, ale já buď nepiju vůbec, anebo když už piju, tak piju pořádně. Je potřeba pít pořádně. Absolutně souhlasím, ten jistý pohár mám. Absolut vodku. Dobré, tak děkujeme ti moc za rozhovor. Ať se vejde, ať se ti líbí cesta. ať tě netlačí, vole. Dáme ještě storičko, že jsme dávali kurva rozhovor. Takže jsme tu s výherkyňou. Ako sa cítiš po zápase? Viděla jsi to takto? Skvěle se cítím a ano. Koho ďalšieho vidíš? S kým ďalším si predstavuješ zápas? Mě teď čeká vlastně Vicky Bulínová, na to se taky strašně těším a to je takové, teď co mě čeká, no. A tak ty si to predstavovala, takto priebeh toho zápasu? Bolo to podľa vášho plánu, alebo? Věděla jsem, že to bude tvrdý zápas a jediný, na co jsem prostě myslela, že budu muset fakt makat a to si myslím, že jsem splnila, strašně jsem si to užila. Byl to tvrdý zápas a neskutečná bitva, ale já to mám takhle ráda. Klinče boli super, to si určite trénovali, vidět, že tam bol fakt pokrok. Jo, ráda klinčuju a strašně mě to baví, mám ráda v podstatě takovejhle styl boje. Tvrdý a prostě pořád se něco děje. Super, ďakujeme za super show. Keby ešte niečo chcela povedať do kamery alebo čokoľvek. Já si myslím, že to je asi všechno. Já děkuju. Ďakujeme krásně. Díky. Ďakujeme. Tak dámy a pánové, a nyní jsme tady s Mirkem Chilkem, hlavním promotérem této akce a s headcoachem Svarok Gym. Co si myslíš o dnešní akci, jaké z toho máš pocity? Tak určitě, je to sport a máme rádi sport, takže jsme tady přišli všichni a je tady dost lidí a zápasy jedou. Tak určitě to bude jako ještě dneska jako zajímavé a věřím, že to publikum ještě jako nakrmíme nějakou energii. Já jsem si původně myslel, že jsi z Frýdku Místku, ale ten přízvuk napověděl nějakým pražským kořenům. Ne, to není tím, ale to je tou hokejovou atmosférou tady v té hokejové hale, tak určitě to tak je prostě, no, to tak s tebou zamává trošičku. A co říkáš na výsledky svých svěřenců, jsi spokojený? Smolík byl dobrý, Smolík doručil na body samozřejmě a Irena ještě udělá určitě dneska další KOčko v její kariéře, tak určitě to bude dobrý. A co hlavní kartu, jak predikuješ vítěze? No, myslím si, že Rajnok porazí Oliveiru, další zápas tam je Stříž, Tanko. To bude těžké pro Stříže, protože Tanko je těžký a převážil, takže bude mít větší muskulaturu, ale když to Stříž ustojí, tak to vezme na fyzičku, takže by to mohlo rozhodnout na body. A Tábor? Tábor, to je můj favorit, jako Tábor, to je můj miláček, Tábor, to je moje slabost prostě, ten kluk je moje slabost. To je prostě, já si pamatuju jako děcko ještě, jak jsem s ním trénoval a mám pro něj slavost od toho kluka, jsem rád, že konečně boxer na našem večeru. Jo, takže já musím běžet, vítám boxovou kluci, Maxi, drž se, čau. Jasné, díky moc za rozhovor, měj se, ahoj, čau. Tak, a tohle by bylo všechno k Mirkovi Chilkovi. Tak dámy a pánové, a jsme tady ještě jednou exkluzivně s Peťou Střížem právě po zápase. Jaké jsou tvé pocity? Hej, úplně neskutečně, půlku zápasu si asi nepamatuju, ale asi to byl dobrý zápas. Jako nechápu moc ten extra round, ale pičo, kámo, doma jsem nemohl prohrát. Taky nás překvapil ten extra round, ale byla to řežba od začátku do konce, jako až jsem měl husinu z toho. Já jsem věděl, že tu prostě musím nechat všechno, jakože i když moje nohy to odnesly, Modřina začíná tady
a končí až na druhé noze. Ale tak bolí mě trošku hlava, něco jsem dostal, něco jsem rozdal a vyhraje hlavní, ne? Ale myslím si, že parádní výkon. Co uděláš, až přijdeš domů? Hej, tak teď si dám asi pivo. A nevím, počkám na tátu, na Víťu a pak půjdu za svojí rodinkou, no, všechny je pozdravit, oběd je říct, že mám rád a taková klasika, pak asi s kamošem někde půjdeme slavit klasika. A jaké jídlo si dáš? Zmiňoval jsi, že vždycky po zápase cháluješ rád, takže... Hej, mi je teď strašně blbě, takže teď na jídlo ani nemyslím, ale zítra si na něco zajdu a ještě absolutně nemám... absolutně nemám chuť na jídlo. A musel jsem mu... On na stardownu ukazoval, že mě zlomí, ne? Tak musel jsem mu ukázat, co znamená ten můj nevinný kukuč a stál jsem tam zurbený s prstem a stejně mě nezlomil. Parádní zápas, děkujeme za exkluzivní rozhovor. Držíme palce dále. Díky moc. Takže jsme tu s Dominikom Vrobelom, čau. Ahoj. Pro lidi, kteří by nevěděli, Dominik Vrobel je jeden z pořadatelů Artov život a ze zakladatelů tohle z toho tady pro freedeckou komunitu hodně spjatý člověk. Jaký ty máš vlastně názor na to, že se tady v tvém městě odehrává taková velká akce, jako je zrovna Svarok Fight Night? Ale co na to říkám, myslím si, že je to fajn a přeju jako Frýdku, ať má více různých jako kulturních aktivit, protože si to jako zaslouží. Je tady jako široká škála různých jako lidí, co chcou tvořit, takže já jsem pro. Co říkám na Svarok, já to jakoby neznám, takže já to vidím jakoby prvně. Vím, že jako jsou z Frýdlantu a je to můj první nějaký jako kontakt s tímto nějakým eventem. A jak bys hodnotil tento event od 1 do 10? 8,5. Za co strháváš boda půl? Technické chybky v letkách. OK, validní. Třeba někdy můžeme uvidět v Rukavicích? Mě? Ne, to ne. Já mám zlomený nos a jak se jako dotknu nosu, tak mi teče krev. Okay. Tak s nějakou maskou nebo tak na nos? Ne, my jsme měli autonehodu a tam se mi přelomil nos a od té doby je to náchylné. OK. Takže dávajte si pozor, lebo je to zabijak, aj keď má zlomený nos, ja by som si dával pozor. Tímto zdravím Ondru. Čau Ondra, pozdravujeme. Ahoj. Takže jsme tu so slávným režisérom Šimonom. Max, dneska cítíš, kam? Max, dneska cítíš? Hele, krásně. Trošku stále nevyspadlé, ale dobře. Pocity zo Svarok Fight Night, jaké máš? Prosím, ještě jednou? Jaké máš pocity zo Svarok Fight Night, je to dobré? Jo, krásné. Já jsem byl u toho vlastně, když to bylo ještě ve Frýdlantě, v Kulturáku, tak tady tohle je jako velká krásná změna. Ty máš nějakou minulost fighterskou, alebo vůbec toto jde mimo teba? Hele, párkrát jsem dával Thai box, ale tak jakoby dokolhal jsem se domů vždycky. Takže v ringu tě neuvidíme? V ringu asi zatím ne. OK, proč tu vlastně vůbec jsi? Hele, tak my tady trošku asi klukům pomáháme s videem a tak dostali jsme nějaké vstupy v rámci asi partnerství, tak se jsem přišel kouknout. A vylepšil by si něco, co se ti tu nepáčí, co ti tu páčí? Za mě v pohodě asi, nevím. To musí kluci vědět sami, já jako nemám úplně zkušenost s nějakýma velkýma bojovýma eventama, takže nevím, na mě to působí všechno super, sympaticky, všechno fajn. Super, takže už jsi to užil, hej? Užíváš si to? Hej, užívám velice. Hej, super, díky moc. Drž se, čau si. Tak, dámy a pánové, a nyní se tady nacházíme s 2 výhercema lístků. Tady s Patrikem a tady s Matyášem. Jaké jsou, Matyáši, tvoje dojmy z této akce? No, myslím si, že je to super akce. Jediné co, tak je tu trochu zima, ale jinak pecka zápasy. Uvidíme, co bude dál. Vidím, že máš po piči čepku. Díky, bracho. Co ty, co říkáš na dnešní zápasy? Mně se to dneska hodně líbí, je tu trochu zima, ale zápasy mají kvalitu. Je vidět, že borci něco umí a nějaké fightery znám, takže vím, že jsou fakt dobří. A odkud jste? Ty jsi? Já jsem z Ostravy. A ty jsi? Já jsem tady z Mísku. Tak pro tebe to musí být velká věc, tady pořádání takové akce v tvém domácím městě, co si o tom myslíš? Jo, je to super, jako nečekal jsem, že někdy se toho dočkáme, že bude turnaj MMA tady v Polárce. Byl jsem i dříve na bitvě o Frýdlant a tady za mě super. Takže co říkáš za naší soutěž, že vlastně si měl takhle možnost se tady podívat na tuto akci díky nás? Jo, jako jsem určitě vděčný a udělejte klidně další soutěž, rád se zapojím znovu a třeba to vyhraju. Okay. Uděláme další brzy, neboj se. A co říkáš ty na tu soutěž vlastně, že jsi tady takhle mohl podívat?
No je to super, já jsem ještě nikdy na gala večeru nebyl, vůbec na žádném. Toto je asi v horizontu těch gala večerů, co jsou dneska Oktagona, tak asi něco menšího, ale je to super akce, fakt dobrá atmosféra tu je. A já jsem spokojený hodně tady s tím vším. No je to vlastně taková jejich premiéra, tak až na takové velké akce. Oni už jsou jako zkušení, ale tohle je jejich první velká akce, takže jo, tak. Kolik hodnotí z 10? Z 10 hodnotím, jelikož jsem poprvé, tak hodnotím 9. Okay, a za co stráváš jeden bod? Za co strávím jeden bod? Za tu zimu. Okay. A ty, kolik hodnotíš z 10 dnešní akci? Zatím taková dobrá 9. Okay, a za co stráváš bod? Taky asi za tu zimu, jako teď už to je lepší, ale dříve před chvilkou jsem se tady celkem klepal, no. Okay. Tak já vám chlapi děkuju moc za rozhovor a užijte si akci, díky. Tak dámy a pánové, a nyní jsme tady s head coachem Komo 3G Martinem Vaňkou. Zdravím fanoušky. Ty tady máš dneska dva svoje svěřence, Olgu Kvajzrovou a Dominika Tábora. Olga vlastně prohrála, co by si ty řekl na její výkon? Jako za mě dobrý, trošku ji prohrál 2-0, bylo to těsné, tam to lámání v klinči, nám nesedlo a v pohodě, jdeme dál, je to zápas. A co na Dominika, máte nějaký gameplan? No zničí soupeře. Jak? Rychle. Rychle a tvrdě. Ty jsi vlastně rodák z Frýdku Místku. Jaký máš názor na to, že tady je teď taková velká akce? Jo, je to super, tahle hala nová je proto super a je to skvělé. Bude Komo 3G dělat někdy v akce v téhle hale? Uvidíme, nechte se překvapit, možná jo. Dobré, tak se budeme těšit na zápas a budeme fandit. Díky, super. Osu. Tak přátelé, a nyní jsem tady s Dominikem Táborem, který měl právě zápas se Santosem, skončilo to no contestem, tak co si o tom myslíš, Dominiku? Myslím si o tom to, že to je tiebox, za super se nemá co otačet zady a je to boj a pokud tam rozhodčí křičí stop, tak mi měl plesknout přes zada nebo něco, protože neslyšel jsem nic. Samozřejmě to mrzí, soupeři přeju zdraví, ať se z toho zotaví a bojuje dál a stojím si za tím, že neměl se co otáčet. Byl to celkem sporný moment, trefil si to ze zadu nebo z boku? Jako za mě, já si to pamatuju, že to bylo z boku a bylo to v rámci techniky, že on se otočil a hned jsem šel do něho a prostě takové věci se stávají. Ale určitě mu přejeme brzké uzdravení, se z toho co nejdříve dostane, určitě si nemyslím, že to byl nějaký tvůj záměr tady tohle z toho. Určitě to nebyl můj záměr a přeju mu brzké zotavení, ať je zdravý a bojuje dál. Je to tvrdý fighter. Jinak do té chvíle skvělý zápas, líbilo se mi to, dobré klinče, díky. Kopy, všechno, takže yes. Moc dobré a přejeme soupeřovi brzké uzdravení. Osu. Díky, skam. Tak a na závěr tady rozhovor s hlavní hvězdou večera, Vítězslav Rajnoch. Jaké máš pocity z dnešního gala večera, ze svého zápasu i ze zápasu svých svěřenců a celkově jak se cítíš? Já jsem strašně rád, že se vůbec u nás doma taková akce uspořádala, tím, že tu i moji kluci měli možnost se ukázat. Bohužel ne všichni vyhráli, ale to k tomu prostě patří. Jsem rád, že i když třeba prohráli, nechali tam všechno, takže jsem spokojen. A moje druhá polovina, můj nový domácí tým polský, to tu máme 4-0, tak to jsem nesmírně šťastný. No a co říkáš na svůj vlastní zápas? Tyjo, můj vlastní zápas, no, vzhledem k tomu zase, za jakého zdravotního stavu jsem do zápasu se připravoval, tak jsem rád, že jsem to zvládl, ještě po tak dlouhé době. Bylo to fakt prakticky, jak kdybych stál v kleci poprvé, protože jsem rok a půl nebyl v zápase, rok jsem skoro netrénoval, takže jsem rád, že jsem vyhrál, s výkonem úplně spokojený nejsem, ale to prostě to tak občas je. No. Co by si vylepšil na svém výkonu? Teďka z hlavy asi tak úplně všechno, soupeř mi tam jako na té zemi moc k ničemu nepustil, tak jak jsem byl vždycky zvyklý se štípat v postoji, tak mi to prostě dneska nějak nesedělo, nechodily mi nohy a poprvé v životě jsem se uchyloval k tomu, abych někoho házel, takže asi tak, jako se svým výkonem takhle teďka nejsem spokojen, jsem jenom rád, že jsem po té době zase vyhrál. My ti určitě gratulujeme. A jste to plánovali, že hlavně takto na zemi, alebo? Vůbec, my jsme tak nějak očekávali tím, že jsem viděl třeba jak soupeř zápasil s Robopukačem, že vlastně on ho házel, čekal jsem, že on bude chtít házet mě. Ale měl takový nevyzpytatelný takový postoj, blbě se to četlo, jak tam něco přeskakoval, tak jsem občas třeba 2 až byly zbytečné, ale že jsem šel zbytečně třeba po jistotě, ať to radši vemu na zem, že tam jsem se necítil ničím ohrožený, ale
ten postoj měl takový hodně nevyspytatelný. On se mega moc snažil škrtit, ale obranil si všetky pokusy. Jako měl to dobře chycené, ale jak už jsem říkal hned po zápasovém rozhovoru, zrovna Anaconda na mě díky stavbě mého těla nějak nefunguje, takže díky bohu za to. Ještě, že máš takovou stavbu těla. Má to nějakou výhodu asi. Ale výkon super, děkujeme moc za rozhovor. Díky moc. Díky moc. Děkuju. Takže jsme na konci Spark Fight Night. Děkujeme vám za pozornost a doufáme, že jste si dnešní video užili stejně jako my. Mohli jste vidět spoustu exkluzivních rozhovorů s fightery, s hosty nebo i s produkčním týmem. Vidíme se u dalšího videa a nezapomeňte dát like, odběr a napsat komentář, jaké video byste chtěli vidět příště. My se s vámi loučíme a mějte se. Os, vidíme se.